Buňka. Je základní stavební a funkční jednotka všech živých organismů. Rozdělujeme je na prokaryotické a eukaryotické. Prokaryotická buňka. Má jednoduchou stavbu. Velikost 1 až 2 mikrometry. Vznikla před 3,5 miliardy lety. Je buňkou u bakterií a synic. Eukaryotická buňka liší se od prokaryotické strukturou jádra a jaderných chromozomů, je větší. Vznikla před 1,5 miliardy lety z prokaryotické buňky teorie endosymbiozy. Obsahuje mnoho biomembránových organel. Mladé buňky obsahují více malých vakuol, starší jednu velkou vakuolu. Eukaryotické buňky jsou. Za prvé. Rostlinná buňka. Na povrchu je buniční stěna a pod ní je cytoplazmatická membrána. Obsahuje plastidy, například chloroplasty. Obsahuje vakuoly naplněné vodou. Za druhé. Živočišná buňka. Na povrchu má jen cytoplazmatické membrány. Obsahuje pigmenty, barviva. Pokud obsahují vakuoly, pak mají jinou funkci, například pulsující vakuoly slouží k vylučování nebo potravní vakuoly jako příjem látek. Stavba prokaryotické buňky Obsahuje Protoplast neboli živý obsah buňky A dále čtyři nepostradatelné struktury Za prvé Jadernou motu neboli nukleoid nepravé jádro Což je do kruhu stočená šroubovice DNA na bílkoviném nosiči Jediný chromozom Za druhé Ribozomy neboli tělízka v cytoplazmě k lidové buňce několik set v rostoucí více než 30 tisíc. Za třetí. Cytoplasmatickou membránu, která izoluje vnitřní prostředí buňky od vnějšího. Je polopropustná semipromeabilní. Za čtvrté buněčnou stěnu, což je tuhý obal udělující buňce tvar. Mechanicky chrání buňku před vnějšími vlivy. S výjimkou cytoplazmatické membrány neobsahuje žádné jiné membránové struktury. Neobsahuj buněčné struktury mající na povrchu cytoplazmatickou membránu. Rozmnožování prokaryotické buňky Za prvé Rozmnožování nepohlavně příčné dělení, kdy se buňka rozdělí na dva jedince. Za druhé Pohlavně neboli konjugace Jde o přiblížení dvou buněk pomocí sexfimbrií, dochází k výměně plazmidu jedno vlákno. V nepříznivých podmínkách se buňka obalí ochrannými vrstvami a přežívá ve stádiu cysty. Stavba eukaryotické buňky Tvoří Za prvé Buněčná stěna Je pouze u rostlin a hub Základní stavební látkou je polysacharid celuloza neboli buničina s výjimkou hub, kde základní stavební látkou chytin. Dřeviny obsahují také lignin neboli dřevovinu. Má čtyři vrstvy. Je plně propustná, chrání buňku a dává jí tvar. Dochází v ní k ukládání anorganických látek, například uhličitanu vápenatého, oxidu křemičitého, proces nazýváme inkrustace a k ukládání organických látek neboli k impregnace. Za druhé, cytoplazmatická membrána neboli biomembrána. Ta je polopropustná, semipermeabilní. Pro kyslík vodu oxid uhličitý je propustná, pro některé látky propustná za přítomnosti energie, pro některé látky není propustná vůbec. Má jednotnou stavbu, je tvořena dvojvrstvou fosfolipidů, tuky a fosfidy. Cytoplazmatická membrána odděluje buňku od okolí, umožňuje transport látek a vznikají z ní organely, vakuola. Netloustné je pružná, má schopnost měnit tvar. Za třetí. Buněčné struktury, organely. Sem patří buněčné jádro, endoplazmatické retikulum, Golgiho aparát, komplex, lysozomy, vakuoly, mitochondrie, chloroplasty, byčíky a brvy, cytoskelet, cytoplazma, buněčné inkluze, ribozomy. Za A. Buněčné jádro neboli nukleus karion. Jde o řídící centrum. Jedno jádro v buňce u živočišné je uprostřed, u rostlinné na obvodu, bez jaderné buňky jsou červené krvinky, více jader mají naopak buňky příčně pruhované svaloviny. Na povrchu jádra je jaderná blána, neboli kariotéka, což je dvojitá biomembrána. Nitřek jádra je vyplněn karioplazmou, což je polotekutá hmota. Jaderné chromozomy jsou vláknité útvary. Obsahují DNA nositelku dědičných vlastností. Chromozom je podélně rozdělen na dvě chromatidy, mezi nimi je entromera. Před buněčným dělením se zdvojnásobí, zkrátí, stloustnou. Tělesné buňky obsahují diploidní počet chromozomů 2N. Pohlavní buňky obsahují haploidní počet chromozomů 1N. Člověk má 46 chromozomů. Dále má jádro jedno nebo několik jadérek. Za B. Endoplasmatické retikulum. Soustava měchýřků, váčků a cisteren mající syntetickou funkci. Rozlišujeme. Za prvé drsné endoplasmatické retikulum, které má na povrchu ribozomy místo pro syntézu bílkovin. Za druhé hladké endoplasmatické retikulum, které je bez ribozomů, v okolí jádra místo pro syntézu glykolipidů. Za C. Ribozomy, které nejsou membránovou strukturou. Sládají se z dvou podjednotek, z bílkoviny a rRNA. Na základě dědičnosti na nich vznikají bílkoviny. Za D. Golgiho aparát. Sultava měchýřků a váčků. Slouží jako doplňková syntetická funkce, syntetizuje, co zbyde z endoplasmatického retikula. Je po celé buňce, má dále transportní funkce po buňce pro transport metabolitů. Za E. Lysozomy. Měchýřky, které jsou pouze v živočišných buňkách. Uzavírají trávicí enzymy. Za F. Mitochondrie. Jsou to energetická centra buňky. Probíhají zde dýchací procesy, při kterých vzniká energie rozkladem látek, zabezpečuje životní děje v buňce. Každá buňka dokáže používat pouze chemickou energii uloženou v ATP. Na povrchu má dvě biomembrány, vnitřek je vyplněn motou, takzvaný metrix. Jejich funkcí je přeměna energie v buňce, oxidoredukční procesy, oxidace cukru a masníche. Kyselin přeměna na vodu a oxid uhličitý. Za G. Plastidy. Sem patří. Za prvé. Chloroplasty, které obsahují asimilační barvivo chlorofil, jsou v listech, mají ohraničenou dvojitou membránu, uvnitř je bílkoviná plezma neboli stroma, ve které jsou tylakoidy vytvářející grana. Za druhé. Chromoplasty obsahující červená a žlutá asimilační barviva, takzvané karotenoidy a xantofily. Jsou hojně obsaženy v červených, žlutých a oranžových květech. Za třetí. Leukoplasty, které jsou v neosvětlených částech rostlin, v kořenech, oddencích. Romadí se v nich zásobní látky škrob, bílkoviny, lipidy. Zaha. Vakuoly. Jsou pouze u rostlinných buněk. Biomembrána, která odděluje vakuoly od cytoplazmy, se nazývá tonoplast. Vnitřek naplňují nejrůznější látky a enzymy, které se zúčastňují metabolických přeměn. Obsah se nazývá buničná šťáva. Cytoskelet neboli buněčná kostra. Je to výplň buňky. Sládá se z bílkovin a to mikrofilament, vlákenka a mikrotubulů trubičky. Tvoří oporu a tvar buňky. Pomocí mikrofilament se buňka pohybuje a mění tvar. A... Je. Byčíky a brvy. Mají stejnou vnitřní stavbu. Byčík je delší a silnější, slouží k pohybu a je snadno spočitatelný. Lvy jsou menší a jejich počet nelze spočítat přesně. Buněčné inkluze neboli paraplazma. Ukládají se uvnitř buněk jako vedlejší produkty metabolismu. Například škrobová zrna, tukové kapičky, krystaly látek, například silice. Chemické složení buňky kovím a molekulárním složením se eukaryotická buňka neliší od prokaryotické. Za prvé. Ta tvoří 60 až 90 buňky, složí jako rozpouštědlo ostatních látek a jako tepelný izolátor. Za druhé, Anorganické látky, kam patří hlavní biogenní prvky, uhlík, kyslík, dusík, vodík, fosfor a síra, ty tvoří asi 97% sušiny buňky a jsou také součástí organických látek, dále síra jako součást bílkovin, hořčík jako součást chlorofilu. Za třetí. Organické látky. Kam patří? Za A. Bílkoviny mající stavební funkci, ribozomy, katalytickou funkci, zásobní funkci. Za B. Cukry, mající zásobní funkce ve formě jednoduchých cukrů až po polysacharidy, stavební funkce celuloza v buněčné stěně. Za C. Tuky, mající zásobní funkce tukové kapičky, stavební funkce dvojvrstva fosfolipidů v biomembráně. Za D. Nukleové kyseliny a to DNA a RNA. DNA je nositelka genetických informací, fyziologických i morfologických vlastností, je v chromozomech, jádře, mitochondriích i chloroplastech. RNA slouží pro přenos dědičných informací. Za prvé, MNNA neboli mediátorová. Za druhé, RNA neboli transferová. Za třetí, RRNA ribozomální. Osmotické děje v buňce. Osmóza je jednostranná difuze molekul rozpouštědla přes polopropustnou membránu do rostoku. Je-li buňka ve vodě nebo v roztoku s nízkou koncentrací, poté voda proniká přes cytoplazmatickou membránu a tonoplast do vakuoly, zvětšuje se objem, cytoplazma vyvíjí tlak na buněčnou stěnu, takzvaný turgor. Jeli buňka v roztoku s větší koncentrací rozpuštěných látek, než má buněčná šťáva, pak molekuly vody jsou z buňky ven, vakuola se zmenšuje, cytoplazma se otrává od buněčné stěny, jde o tzv. plazmolízu. Typy prostředí Za prvé Hypertonické prostředí, což je prostředí, které má větší osmotickou hodnotu než buněčná šťáva. Za druhé Hypotonické prostředí neboli prostředí, které má nižší osmotickou hodnotu než buněčná šťáva. Za třetí. Izotonické prostředí, které má stejnou osmotickou hodnotu prostředí a buněčné šťávy. Osmotická hodnota je určitá aktuální hodnota osmotického tlaku roztoku v buňce, který je za daných podmínek nutný k zastavení osmotického pronikání čisté vody do nitrobuněčného. Roztoků hodnoty se udávají v pascalech, závisí na koncentraci látek rozpuštěných v buněčné šťávě vakuoly. Příjem a výdej látek buňkou Endocytóza neboli příjem látek, buňka pohlcuje látky z okolí přestavbou plazmatické membrány. Exocytóza neboli výdej látek jde o vylučování škodlivých nebo nepotřebných látek z buňky. Membránový transport malých molekul a iontů Aktivní transport, transport za spotřeby energie. Láka přenesena z prostředí s nižší koncentrací do prostředí s vyšší koncentrací látek. Za B. Pasivní transport, transport bez spotřeby energie. Sem patří difuze osmoza pasivní transport přes membránové bílkoviny. Difuze je samovolný přechod z koncentrovanějšího prostředí do zředěnějšího transport makromolekul a molekulárních komplexů cytozou pomocí cytotických váčků. Pinocitoza, kdy jsou přijímány tekuté makromolekulární látky. Za B. Fagocytoza, kdy jsou přijímány pevné částice větších rozměrů, například. Bakterie, provoci, části poškozených buněk. Rozmnožování buněk neboli buněčné dělení. Proces, kdy při každém dělení z jedné mateřské buňky vznikají dvě buňky ceřiné. Rozlišujeme. Přímé dělení, takzvaná amitóza. Málo používaný způsob u nádorových buněk bez dělícího aparátu. Nouzový případ dělení bakterie, rakoviné buňky. Za B. Nepřímé dělení, takzvaná mitoza. Z jedné mateřské buňky vznikají dvě identické buňky ceřiné. Karyokineze je rozdělení jádra a zaručuje rovnoměrné rozdělení hmoty. Cytokineze je rozdělení cytoplazmy. Dělící aparát trvalá složka je centriola, což je mikroskopický váleček vystužený mikrotubuly, který se před karyokinezí zdvojuje, leží na opačných stranách jádra a dočasná složka dělící vřeténko. Mitoza má čtyři fáze a to profázy, metafázy, anafázy a telofázy. Za prvé. Profáze. Chromozomy se zkracují, stlušťují a zviditelňují. Rozpouští se jaderná blána, mizí jaderko, zbylá jaderná hmota se rozptiluje po celé buňce. Z části cytoskeletárního aparátu se vytvoří dělící vřetenko. Vznikají dvě centrioly, které se postupně stěhují k opačným pólům buňky. Za druhé. Metafáze. Chromozomy se seřadí svými centromerami do centrální roviny buňky. Za třetí. Anafáze. Rozdělí se centromery chromozomů. Mikrotubuly dělícího vřeténka se zkracují. Chromatidy sesterské chromozomy jsou přitahovány k opačným pólům buňky. Za čtvrté. Telofáze. Zaniká dělící vřeténko. Chromozomy se protahují a přestávají být viditelné. Kolem obou nově vzniklých ceřiných jader vzniká jaderný obal. Uprostřed buňky vzniká cytoplazmatická přepážka, která rozdělí buňku na dvě ceřiné, každá má dvě N, tím dochází k cytokinezi. Za C. Myoza, označení pro redukční dělení. Vznikají čtyři haploidní pohlavní buňky. Dvě rychlá dělení za sebou chromozomy se zdvojí jen před prvním dělením. Za prvé, heterotypické dělení neboli redukční dělení, první zrací dělení, kdy výsledkem jsou dvě ceřiná jádra s haploidním počtem chromozomů. Během profáze se rozpouští jaderná blána a jaderka, chromozomy se stávají viditelnými, homologické chromozomy se přikládají svými centromerami k sobě a vytvářejí takzvané. Chromatidové tetrády někdy dochází také k výměně úseků jejich chromatid a tím k překřížení crossing over. Během metafáze se tetrády se svými centromerami uspořádají v centrální rovině buňky. Při anafázi dojde k oddělení tetrát, zkracují se mikrotubuly a táhnou chromozomy k opačným koncům buňky, každý chromozom se skládá z dvou chromatid. Při telofázi se mateřská buňka se rozdělí na dvě ceřiné haploidní buňky. Za druhé. Homeotypické dělení neboli rovnostní, druhé zrací dělení. Je mitozou obou ceřiných haploidních buněk. Výsledkem jsou čtyři buňky ceřiné, které obsahují haploidní sadu chromozomů. Buněčný cyklus Životní fáze buňky od jejího vzniku až po zánik, další dělení. Zahrnuje růst buňky a jejich složek, dělení jádra a ostatních organel a vlastní rozdělení buňky. Trvání cyklu je označováno jako generační doba, která je charakteristická pro daný typ buněk. Buněčný cyklus má několik fází. Za prvé. Je jedna fáze neboli fáze předsyntetická. Buňka syntetizuje zejména RNA a proteiny a dotváří buněčné organely. Může být rychlá i pomalá a některé buňky se do dalších fází ani nedostanou, například. Nervové buňky. Její součástí je tzv. kontrolní úzel, který rozhoduje o dalším průběhu, trvá asi jednu třetinu cyklu. Za druhé. S fáze neboli fáze syntetická. Replikace DNA dochází ke zdvojení jaderných chromozomů zůstávají spojeny. Trvá asi jednu třetinu cyklu. Za třetí. Je dva fáze fáze postsyntetická. Příprava buňky na mitózu. Trvá jednu čtvrtinu doby. Vně buňek se už z této fáze neposune. Například srdce replikuje DNA ale nedělí se. Buňka roste a přibývá buněčních struktur. Za čtvrté M fáze, fáze mitotická. Vytváří se dělící aparát, mizí jaderná membrána. Čtyři fáze mitózy končí rozdělením jádra. Hvá jednu desetinu cyklu.